Na stínadlech seděl Kamil Střihavka vedle Marka Taclíka. Kdo si to užíval víc, ten zápas s vás dvou? Já jenom, byl tam i Milan. Myslím, i Milan Kounovský tady. Ano. Já jsem tam byl taky. Což byl mě, v jiném dresu, ale. Což mě mile překvapilo, že jezdí i na výjezdy, protože to víme, že je to slávista, srdcář. Foukalo od Krušných hor? Foukalo, ale ty tribuny jsou krytý a tam to šlo, nebylo to tak strašný. Jo. A bylo teplo, bylo teplo. Ale chtěl jsem říct, že ten zápas byl výborný v tom, že už když začal, tak jsem viděl, že ty Teplice jsou mentálně správně nastavený. To poznáš po prvních prostě minutách. Stejně jako když jsem byl v Dělíčku na malém derby mezi Spartou a Bohemkou, tak jsem říkal, ty Spartani mají prostě nastavení mentální prostě úplně jiný, než v předešlých zápasech, těch třech nebo čtyřech kolech. A abych se vrátil k tomu zápasu, tak mě velmi mile překvapilo právě to nastavení. To, že jim to vydrželo celou první půlku a vlastně celý zápas v podstatě. Že se nenechali zlomit. A líbil se mi hodně mladý Vachoušek, Tadeáš, který měl velmi hezký jako fotbalový momenty. A myslím si, že v něm Teplice mají velkou budoucnost. A dal gól ve druhém zápase po sobě. A mazácky prostě. Mazácky. A teď zpátky k té otázce, Kamile. Ty jsi tam byl s Markem Taclíkem. Kdo z vás dvou si to užil víc? Marek. Ale protože druhý den měl natáčení, tak já jsem ho musel okřikovat. Protože to utkání mělo i krásnou atmosféru. Jo? Ta atmosféra byla skvělá, hlavně díky teda slavistickým fanouškům, že ten sektor pro hosty byl plný a jeli chorály prostě stejně jako v Edenu. A ten Marek se snažil trošku rozhicovat tu tribunu, kde seděli teplický fanoušci a strašně řval. A já jsem říkal, nezvi, zítra máš natáčení, přijdeš v ohlas. A on vždycky, no jo, to máš pravdu. A vydržel to tak 3 minuty a furt to rozjížděl. A tleskal, Teplice, Teplice. Ale byl jediný. Já jsem já jsem držel jako partu, takže ze začátku jsem taky jako se přidal. A když jsem viděl, že je to trapný, tak jsem toho nechal být. A pak jsem mu říkal, Máro, aby zítra nebylo, já jsem ti to říkal. A on, no jo, já už přestanu. A nevydržel to, ale bylo to, atmosféra byla skvělá. Vlasta v rámci přípravy na dnešní pořad viděl všechny fotbaly. Viděl i ten v Teplicích? Díval jsem se na ty Teplice a slyšel jsem tam ty slavisty. Vlastně až teď se dozvídám, že se to hrálo v Teplicích. Jo, takhle. Ne, dělám si srandu, tak jako, ale Teplice fakt... Teplice byly dobrý, musím říct, že fan Burena jste minule tady přechválili. Tak jako myslím si, že penalta, když se prohrává 0-1, tak to by se mělo kopat. Ale mně se to zdálo, že ta Slavia, já jsem se těšil, že my jsme to zapnuli s bráchou, snad byla skoro půlka, říkám, to už bude 4-0. No, kdyby 4-0, 1-0 a vedli Teplice, říkám, výborně. Tak jako čekal jsem, že teď to v druhé půlce, že to tam ten Trpišovský rozbalí, že tam naháže všechny ty lingry a takové ty žolíky. Ten měl virózu, ale. Ne, virózu, ten mi tam chyběl, no. Tak jako já spíš fandím Slávy obecně poslední roky, když prostě začali hrát. Zvykl jsem si z těch evropských soutěží a tak už teďka to sleduju. Včera jsem fandil trochu i Teplicím, ale pak jsem si uvědomil, že se potkáme s Kamilem, tak pak, když se kopala ta penalta, já říkám, ty vole, to s ním nebude k vydržení, chyť mu to. On to chytil, ale tak jako takovou moc já nemám, samozřejmě. Já jsem slyšel, ale že jo. Že tam já ne, ale můj krp. Jako kouzelný krp, jo. Můj krp, ale taky mi to připadalo jasný, jsem říkal, Slavia to otočí, prostě proč bych topil, škoda dřeva, když bylo teplo, bylo u nás 11 stupňů. A jak to funguje, že když se zatopí v tom krbu? Vysvětli nám, v čem spočívá ten kouzelný krb. Víš co, já ti vysvětlím nejdřív funkci krbu, prostě zatopíš a vznikne teplo, energie. A když jsem ten krb měl nový, tak naši hráli hokej teda. Se Švédskem a bylo to nějaké 45 vteřin dokonce. A já jsem zatopil, to byl poprvé, co jsem tam rozdělal oheň, měl jsem tam brigádníky, oni si srazili ty křesla, to vypadalo jak v kině před tou velkou obrazovkou. A já říkám, udělejte tam místo, já vypustím Krakena. A otevřel jsem ty dveře a chtěl ta přihrávka, ale ten rachunek, kýš, a dal ten gol, a já říkám, zavírám okno.
uzavřete prostor. Prostě a oni vyhráli, pak porazili je v prodloužení. Tak jsem si říkal, no, tak to je zajímavý ten krb. Takže víme, že tam bydlí kraken, nemůžu tam přiložit ledaco. Musím topit, musím do něho přikládat s láskou, nemůžu být ožralý, nemůžu prostě, má to takové limity, jako kdy to nefunguje. A v těch kolektivních sportech, tak tam, tam to funguje výborně. A teď to zafungovalo v sobotu s tím Van Burenem? No já jsem jenom přivřel ty dveře, když ten Van Buren kopal tu penaltu, jako, ale to je jeho věc, že se netrefí. Že? Já myslím, že je to věc i toho krbu. Jako no. V krbu se tomu dodá energie, jo. Ale pokazit to musí on. A při penaltě Stany Tecla, to si jsem si říkal, tak jako to, o tom Teclovi zase pořád se píše, jak všechno spálí, tak jsem to otevřel. Tak děkujeme, já doufám, že i Standa ti poděkuje. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.